Koho jste dneska potkali? Kdo vás zaujal? A koho jste v Davu možná přehlédli? Já jsem si dneska pozvala hosta, o kterém si možná myslíte, že víte hodně. Ale znáte opravdu životní body zlomu prezidentského kandidáta Marka Hilšera? Dobrý den, Marku. Dobrý den. Vezmeme to pěkně od začátku a mě zajímá, jak jste byl dítě. A jestli jste zlobil třeba. No, dědeček mi říká, že jsem zlobil. Hodně. Byl jsem neposlušný. Mm -hmm. vždycky, když jsem byl u něho na prázdninách v Novém Jíčíně, tak měl ve sklepě dudky, ale vlastně já jsem je nikdy neviděl. Dudky? Dudky, no, to, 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 já jsem taky neviděl, co to Aha. je. Ale když jsem k němu jezdil, tak vždycky říkal, jestli bude zlobit, tak dudky budou rajtovat. Takhle mě s tím strašila. To byly nějaký takový jako kožený kožený pásky nebo něco, ale on, to, ale, on to, nikdy nepoužil. Nikdy to nepoužil. On to nikdy nepoužil. No, Ta ale tak strašně největší rád. lumpárna, třeba jedna konkrétní, rychlá, na co si vzpomenete, co jste provedl? Pustil jste králíky? A kluk, jako kluk. Se, já jsem, když jsem teda zlobil, neposlouchal, teď to máme doma. Jo. Mm -hmm. <laughs> Moje Takže třeba, máte říkám, pochopení? Ano, mám, mám pro pochopení a už vím, co to znamená, když říká, říkají dospělí, že, že děti neposlouchají, nebo když mi to říkal dědeček. Um, no, spálili jsme kamarádovi žákovskou knížku na základní mm -hmm. škole, no tak to byla takovej, takovej průšvih. Jo, jo, jo. Dostal jste rákovskou pak? <laughs> ne, rákovskou a... jsem nedostal, ale vím, že to Ani bylo dítko. nějaké vyslýchání a, a takhle, ale, ale pak to všechno dobře dopadlo. No a kdo byl v dětství takový váš největší transformátor? Kdo vás naučil nejvíc? Já musím říct, že to byl uh, Stanislav Perkovič, já ho budu byl to takový můj druhý táta, protože já jsem v mládí, nebo když mi bylo 10 let, tak jsem se přihlásil do kroužku z Vazarmu, stavil jsem letadla, modely, letající modely z Balzy a tenhle ten uh, náš vedoucí si mě tam tehdy vyhlídl, protože mě to docela šlo a vlastně pak jsem jako rychle postoupil mezi ty dospěláky a jezdili jsme spolu na soutěže, stavili jsme letadla a on mě hodně naučil v tomhle mm. smyslu. Můj tatínek mě v tom podporoval, můj tatínek byl spíš sportovec a jednu dobu si myslel, že ze mě bude mít hokejistu, ale to pak nějak nevyšlo. Moje maminka, ta zase spíš ze mě chtěla mít, řekl bych, umělce nebo, nebo, nebo hudebníka, to, to jí vyšlo, a, a tenhle Stanislav Perkovič, s tím jsem opravdu trávil zhruba tři roky, než jsme emigrovali hmm. potom a odjeli jsme do Španělska. A to mi hodně dalo. Já si pamatuju, jak jsem jezdil v té Škodě 120 s těma čtyřma dospělými chlapama, mezi nimi, takhle jsem byl, uprostřed jsem seděl a jezdili jsme s těma letadlama na soutěže, takže každý víkend vlastně jsem trávil s nima a on se mi hodně věnoval, já bych mu chtěl za to moc poděkovat. Jste v kontaktu do dneška? Už bohužel ne, protože on zemřel v mm. covidové době mm. a mi trošku vyhřekli že teď se omlouvám. Ale já no. Mm. Takže jste asi manuálně zručný díky němu, že vám dal takovou. Ano, on vlastně se mi věnoval v těch letadlech, protože mm. můj tatínek tohle nedělal, jak jsem mm. říkal. Nicméně s tatínkem jsme potom stavěli uh, dům. <laughs> mm -hmm. uh, táta se rozhodl v 50 letech, že postaví ještě jako dům rodinný ale stavěli jsme ho sami dva, tak jste takže táta ten mě zase mm. učil zedníčinu a, a přestože teda on byl stomatolog, zubní lékař, ale tak nějak jsme se to učili, vždycky jsme si pozvali nějakého zedníka, okoukali jsme od něho, mm. jak to dělá a, a to mě zase učil táta a za to jsem taky moc rád. Já se vrátím ještě k tomu dětství. Mě zajímá dětství na sídlišti v Chomutově, protože vy jste vyrostl tam. Ano, to je tam dobrá. jste žili s rodiči. Jaké to bylo? Protože když se řekne Chomutov, tak. Já si myslím, že to bylo, že to bylo skvělé, já na to rád vzpomínám. Dneska, když se řekne sídliště Chomutov, hmm. tak si každý představí, ale Chomutov je hezké město a je pravda, že tam máme ty uhelné doly. A vzpomínám si, jak jsme tam běhali, my jsme byli v takových vysokých domech, experiment, říkal se tomu experimentální dům. Hmm. To byly domy, které měly, které byly hodně vysoké a byly tam, byly tam byty, které byly úrovňové, no, že to, to bylo to stavěno pro obyvatele těch vesnic, které zanikly při, při tom dobývání uhlí. No, Když se tam rozšiřovaly ty mědoúhelné doly, tak tam stěhovaly celé vesnice do těch domů a my jsme se tam nějak prostě objevili. A pamatuju si, jak jsme si tam hráli na vojáky a, běhali jsme po tom sídlišti. No. Máte kamarády do dneška v Chmutově? Mám, na sídlišti? mám, mám, mám. No tak mám jak spolužáky a pak samozřejmě hodně jako nejlepší, nejlepší vztahy, řekl bych, takové, které se udrží do dnes, tak vznikly potom na gymnáziu. A to jsou opravdu srdečné vztahy a s těma lidma se vydáme. Jsme byli taková trojka kluci, který se vidí furt Přesto jednoho dne váš tatínek řekl: Balíme kufry, bylo to těsně před revolucí, asi netušil, co přijde, a vyrazili jste do Španělska jako rodina. No, ono je to trošku složitější, mm. máte pravdu. Můj tatínek v roce 89 v červnu, i když to rozhodnutí přišlo dřív a byly kolem toho nějaké přípravy, tak řekl: Když jsem nemohl být svobodný já, je mu tehdy bylo asi 40, tak bych chtěl, aby byly aspoň svobodné děti. No a bylo a... kolik teda tenkrát? Nebylo tehdy 13, mm -hmm. asi 13. No. A rozhodl se, že pojedeme do Austrálie, ale cestou, že my jsme tam měli nějakou rodinu tehdy a jeli jsme a bylo to vymyšleno tak, že pojedeme cestu přes jako na dovolenou do Bulharska, ale že v Jugoslávii, tak jak se to dělalo, tak to jim, že to už tehdy byla, asi nemá smysl zacházet do detailů, a taková jako jiná doba v té době a nám se podařilo, jediná možnost, jak vlastně cestovat dál v té době, bylo buď to jet do Turecka, nebo do Španělska. Takže my jsme z té Jugoslávie tehdy přelítli do Madridu. Uh, a tam jste a žili nějakou dobu? Roku? Tam jsme Dobrý. žili, tam jsme žili. Uh, jak říkám, bylo to v červnu 89, takže nikdo tehdy netušil, že v listopadu bude revoluce. Já si pamatuju, jak jsme vlastně sledovali pád berlínské zdi. Hmm. Uh, říkali jsme si, kde už to bude u nás. Furt se u hmm. nás jako nic nedělo. No a pak přišel 17. listopad. My jsme moc nerozuměli tomu, co se děje, protože hmm. ještě jsme neuměli v té době dobře španělsky. Pak nám někdo vysvětlil, že zabili studenta, když to se později ukázalo, že nebyla pravda, až začala teda sametová revoluce. A tak hmm. jsme to sledovali. My jsme tehdy bydleli dvě rodiny v jednom bytě, protože jsme byli takový uprchlíci, dá se říct. Hmm. Koukali jsme se na černobílou televizi, kterou jsme našli tehdy někde, někde na ulici, mm. protože když jsme tam přijeli, tak jsme neměli nic. Tak jsme se zařizovali a veškerý nábytek, jsme se sehnali, sehnali tehdy, no, tehdy proč jste u Pelnice a tak Ale se nevrátili hned v tomhle stopu? No, no tatínek, jak přišla, jak přišla revoluce, tak Sametová, tak vlastně zavěla, a teď už nemá smysl dále zůstávat, vracíme se domů. Ale tehdy už nám uh, sebrali byt, ten v komutově a takže ještě byla potřeba nějakým způsobem, jsme si říkali, že bude dobré vydělat nějaké peníze, aby až přijedeme, tak, tak něco budeme mít prostě. Takže tam jste byla rok půl? Takže tam jsme byli rok a půl, celkem od toho, mm -hmm. od, toho, od toho, července. Chodil jste tam do školy? Chodil jsem do školy, no. Hned tak jsem, co, co jsem mi řeknete vástupil. španělsky? Que quiere decir? Ustedes una persona můj simpática I me estar aquí y hablar Oh, Konu jste... Zní to hezky, tak doufám, že to. <laughs> bylo to španělsky, bylo mm. to španělsky. Je teda pravda, že už jsem vlastně 30 let nějak úplně aktivně, aktivně nepoužíval, takže celou řadu věcí člověk zapomene. A od ale... té doby vám zůstala vášim pro tango? No, tehdy to úplně tak nebylo, protože mě bylo 13-14, takže to jsem byl dospívající, na jak to říct třeba. Ale já jsem se pak tam vrátil, ještě, teda psal jsem tam bakalářskou práci. To už mi bylo zhruba 1,20, 22, 20. Si dobře počítám, 23. To není podstatné. A ona tam žila moje maminka. Ona tam zůstala no, no to je ještě tak, no, je to složitější, ale prostě, prostě se to tak přihodilo, Jasně. že moje maminka byla ve Španělsku, žila tam. Ona přijela za mnou, tak. Mm -hmm. jo. Ona přijela za mnou, jí se tam líbilo, našla si partnera, dala se tam potom a vlastně tam žila celých 30 let. Mm -hmm. Takže já jsem mi tam... Navštivoval a při jedné té návštěvě, když jsem tam byl asi tři měsíce, právě když jsem tam psal tu bakalářskou práci, mm. tak ona mi říkala: Pojď, já tě někam vezmu. Vzala mě na nádraží v Madridu a chtěla mi ukázat, jak tam lidé tančí tango, ale právě argentinské tango. To není takové to s tím cukáním mm. hlavy, jo, jo. Ale, ale právě argentinské tango. A já musím říct, že hned, jak jsem to viděl, tak se mi to, tak se mi to líbilo. Mm. Mně se úžasně, jako velmi se mi líbí ta muzika, ta hudba, a samozřejmě, i, i, ten, i ten pohyb. Já hmm. jsem tehdy byl, měl jsem první lásku v té době už delší dobu, a říkal mě jsem mě si, zajímá, že se to <laughs> říkal jsem si že se to tam za ty tři měsíce naučím. Jo, mm -hmm. abych, jich, abych pak mohl přijet domů. Tak to abychom, má... to mohli spolu, jo, abychom to mohli spolu Ale to byla první láska až při druhé návštěvě. Mě zajímá ještě nějaká první láska v těch třinácti. To, to, úplně nebylo. to, úplně nebylo. Ne? To, to úplně nebylo. Tož, no, ne. Tak mě bylo třináct, čtrnáct. Je pravda, že to už to mě musí tehdy... Krásný no, hodně, to už mě tehdy ne. nějaká spolužečka naučila líbat. Jo, no, <laughs> no takže ale, první půsta ale to bylo ještě, ale to bylo Ne, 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 to bylo ještě v Čechách. To bylo ještě v Čechách. Bylo těsně před tím odjezdem. Je pravda, že pak, když jsem tam byl za maminkou na prázdninách, tak tak tam byla nějaká taková epizodka, asi tři týdny, ale, ale to jsem byl ještě moc malý. Ale vzpomínáte rád. <laughs> ale vzpomínám na, na to rád, ano, tak ano, ano. Jdeme ano. dál, protože pak ještě přišla Amerika, to už jste byl dospělý s tím a tam mě zase zajímá. Vy jste pracoval rukama, vy jste pracoval jako instalatér. Či... Já jsem si pak řekl po tom studiu, protože jsem se pak ještě rozhodl, že budu studovat medicínu, složitější e, vývoj, ale. Mezi tím jsem se rozhodl, že pojedu do, do, zahraničí a že si trošku šáhnu taky na, na tu jako manuál, manuální práci, že, se, že chci se o sebe nějakým způsobem postarat. Takže jsem měl možnost jít do Spojených států. Tam jsem strávil asi tři měsíce, ale pracoval jsem tam jako popelář. Si vzpomínám, že jsem se tam přihlásil někde a tam se mnou dělali přijímací zkoušky, jestli umím číst a počítat. Takže to jsem tam měl, tam jsem si vydělal potom peníze na to, abych mohl vodět do Austrálie. No a v Austrálii jsem potom Pracoval v nejrůznějších profesích mm -hmm. a jedna z nich byla, bylo to instalatérství Já jsem se tam naučil svářet měděné trubky. Mm -hmm. To se mi právě hodilo, ta zkušenost těch letadel a, a to se mi hodilo. Takže, takže to, mě, to mě těšilo a vždycky jsem měl dobrý pocit, když jsme to všechno sletovali dohromady, celý ten dům a ono to fungovalo. Mm -hmm. Pak se do toho pustí voda, dělá tlaková zkouška, takže tohle jsou moje zážitky. No, Vlastně... Pro mě třeba ta cesta do Ameriky byla velmi zajímavá, protože já jsem, jak jsem říkal, pracoval jsem tam jako ten popelář, takový lepší popelář. A já jsem se tam setkal s různými lidmi, jo, s kterými bych se asi tady nikdy nesetkal. A takové zajímavé setkání, poznání bylo, když jsem tam pracoval s jedním mladým mužem, který byl asi stejně starý jako já a on mi vyprávěl svůj životní příběh. On to byl Mexičan, já tím, že jsem uměl španělsky, tak jsem s ním mohl jako hezky komunikovat a vyprávěl mi jeho příběh, jak vyrostl někde v nějakém mexickém gengu, kde se tam mezi sebou prostě stříleli, a že on už třeba v 15 letech měl zbraň a držel zbraň, což pro mě, jako kluka z České republiky, že jo, kde všecko funguje a kde, kde máme přístup ke vzdělání a tak dále, tak bylo jako jednak jako určitý druh dobrodružství, ale samozřejmě jsem si tam uvědomil, že ten život může být i k některým lidem krutý. A ten, ten mladý muž byl velmi inteligentní. Vzpomínám si, že byl i takový jako, jako charismatický. Ten příběh, jak říkám, mě zaujal v tom, že já jsem si uvědomil, co všechno jsem tady dostal, co všechno mm -hmm. jsem dostal od rodičů, co všechno jsem dostal třeba i ve škole. Takže to byla taková zvláštní, zvláštní zkušenost, která si myslím, že mě posunula i v uvažování, v uvažování mm -hmm. o lidech a o tom, že život není vždycky peříčko a že každý člověk je jiný i díky tomu, co třeba zažil. A že to nemusel mít v životě vždycky tak hezky nalajnované, jako to má řada z nás. Člověk tam prožívá a reflektuje vlastně i tu naši evropskou kulturu. Mm. A to pro mě byla největší zkušenost, právě protože já jsem si, jak v té Americe, tak i, ale hlavně teda v té Kenii, v té Africe, a potom třeba i v Indii, když jsem byl jenom krátce, tak jsem si vlastně uvědomil, že jako reálně jsem si uvědomil, že velká část. Populace na Země kouli, že úplně jiným způsobem, že často žije, často žije v bídě. A také jsem si uvědomil, jakou hodnotu má vlastně evropská kultura, evropská demokracie a. To podle mě potom i v člověku zanechá to, že má smysl pro tohle to nějakým způsobem pracovat mm. a i třeba za to bojovat, protože ono to není samozřejmost. To, co máme a to, co naši předci vybudovali, to, co udělali, to jsou opravdu tisíce let tradice a. Tahle zkušenost s tím cestováním mě vlastně dala tohle uvědomění, protože do té doby to můžete číst, můžete se dívat na televizi, ale dokud to nezažijete na vlastní kůži, tak vlastně to není tak, tak autentické. Taky jsem hodně projela, viděla a mě to nedá, abych se postavila od těch lidí odešla, když mi třeba právě říkají ten příběh, nebo je vidím, jak mě prosejí prostě o korunu nebo poslední čokoládu, co jsem měla v kapse. Jak se třeba jako zachováte, zvládnete to jako postavit se a říct, že jde dál, vyhodnotit právě to, že zaplať mu, že žijeme v Evropě a v naší kultuře a jdete dál, nebo to ve vás ne, tak člověk, zanechává nějaký... Člověk samozřejmě musí se trošičku obrnit, že jo, protože a to, to platí obecně, protože pokud by byl příliš jako emocionálně navázán, to tak, Zajímá jim dáte třeba tu čokoládu tak, těm dětem. Tak, taky dáte samozřejmě. <laughs> to je samozřejmé. Já jsem to měl spíš i z té, prak z té lékařské praxe tam, hmm. jo, protože vidíte, že v Evropě jsme schopni opravdu řešit nejsložitější, nejsložitější operace a zachraňovat lidi, vyměňovat jim srdce a tak dále, což v té Africe vlastně není možné. A tam se řeší úplně takové ten nejzákladnější, nejzákladnější věci, jakože e, někoho štípne komár a dostane parazitální onemocnění a díky tomu pak mu třeba může e, odumřít noha. Mm. Jo. Takový zážitek jsem měl e, právě v, v té Keni, kdy jsme tam zachránili mladého muže, 18-letého, e, který by přišel o nohu. Ale naši medici a my jsme se o něj starali měsíc, e, nakonec jsme mu tu nohu zachránili, takže... To je potom takový, taková odměna vlastně mm -hmm. za, tu, za tu práci. A e, já říkám, že má smysl zachránit každý, e, každý lidský život, má smysl zachránit pomoc každému člověku, i když třeba pomůžete jenom pěti lidem z toho milionu, tak to opravdu uh, dává, dává smysl. Kde se vás bere na druhou stranu pak to rebelství, který u vás určitě taky je, když se třeba sleknete do půli uh, těla uh, při demonstraci proti Putinovi. Jako je to nějaký vnitřní naštvání na to, že s tím nejde nic udělat nebo. Já nevím, jestli to je rebelství, možná jo. Já si myslím, že nejsem jako v podstatě, své, v své podstatě rebel, jo. Já mám rád kázeň, jo. pořádek a to, to je nevím, jak se to asi jo, asi asi trochu jo, nebo ale Co co vám na to řekla doma žena? Konzultovala no, jste to předem, nebo to bylo spontánní? Věděla to už, věděla to už. Spontánní, takhle, samozřejmě, já jako občan jsem byl s něčím nespokojený. opravdu měli jsme obavy s tím, co se děje tehdy na Ukrajině, že tam začaly jezdit ruské tanky už a hmm. mně to připadalo, že to je takový 8.60. Hmm. trochu, ale hlavně vlastně jsem vycházel z toho přesvědčení, že, že zlu se nemá ustupovat a pokud se mu jednou ustoupí, tak ono vás začne tak jako požírat a, a začne vás obkličovat, a že vlastně smlouvy s dňáblem se nedělají. Hmm. No a tehdy nám, a to už je možná politická, ale tehdy nám opravdu vadilo, jak se třeba pan prezident Zeman vyjadřuje k Putinovi a v podstatě ho, ho, ho podporoval, dá se říct. On ho chtěl pozvat i k nám do České hmm. republiky. No A my jsme si řekli, jak můžeme jako obyčejní běžní občané Vyjádřit náš nesouhlas. A tak někdo přišel s tím nápadem. Pojďme, pověsíme se na jedna, která pojďme na úřad vlády a dodejme premiérovi tehdy jako odvahu. Takže hmm. jsme si napsali premiére odvahu. A pak jsme byli i před ruskou ambasádou a, a napsali jsme si na tělo, že Putin je zabiják. Hmm. No a. Měli jsme potřebu to sdělit. Marek Hilšer a bod zlomu v životě, když teďka jsme prošli nějakou první polovinu života, to dětství a to dospívání a trošku to rebelství. Co třeba bylo v této fázi takový jako o to mě transformovalo, to mě změnilo, nebo ze dne den se něco tak stalo? Tak těch zlomů bylo určitě řada. Uh, tak nevím, myslím, se to dá Ale důležitý byl třeba rozhodnutí studovat medicínu. Jo? Jak jsem říkal, já jsem studoval politologii. Já tam třetího doktora, vy jste třetího doktora <laughs> ja? a zase mi tady říká o studiu. Mně to přeje strašná nuda, že to bylo to studium, nebo bylo to nic? Ne. <laughs> to, bylo moje nej, to bylo nejlepší rozhodnutí mého života. Hmm. Já jsem studoval tu politiku, jak jsem říkal, a pak zase prostě ta politika byla nějaké skandály a hmm. mě bylo tehdy 23 24 20, a říkal jsem si, jak dál bude směřovat můj život. A představa, že bych. Někde se přikrčoval a křivil páteř v nějakých stranických sekretariátech v tehdejší době, možná i dneska, tak to jsem si říkal, tak to nechci. Jo? A nebo to nebo, prostě jsem během těch třech let změnil názor a hledal jsem nějaké pořádné řemeslo, které by člověk mohl dělat poctivě. A vlastně jsem si říkal, no, teď můj táta je doktor, že jo. A připadlo mi to jako velmi zajímavé, tak jsem se přihlásil. V té Austrálii jsem se tehdy učil na přijímačky. Ve vlaku vždycky, tak jsem se naučil, po těch kolika pěti nebo čtyř, čtyřech letech od gymnázia, jsem se znovu naučil chemii, fyziku a mm. co to ještě bylo, už si nespomínám, biologii. Udělal jsem přijímačky a šel, šel jsem do toho. A, a to, je, to je krásný obor. A pak samozřejmě bod zlobu bylo. Bylo, bylo uzavření manželství. No, s to ženou. už přesně, a to už jdeme dál, <laughs> Skáču protože to je, to je ten rozdíl vlastně, bavit se s Markem dneska a když jste kandidoval poprvé, protože tenkrát jste vlastně tvořili pár, celkem populární v té době, i tak jako lidé vás tak vnímali. Volba prezidenta nevyšla, tak vy jste se vlastně oženil a máte dvě děti. Je to v čem tak? je Marek jiný dneska a tenkrát jako kandidát. Jste zkušený otec. Jste šťastnější, no, nebo Nevím, jestli jsem zkušený, otec. Už mám nějaké zkušenosti s přebalováním. Tři pline. roky a rok, nebo jak to je? E, ano, ano, ne, čtyři, čtyři a, rok. Máme, a rok. Máme mm -hmm. čtyřletou holčičku, Sofii a, a, a Antonína. Ročního. V čem vás to změnilo nejvíc? Já to nedokážu takhle popsat, čem je to změnilo, ale, ale vlastně člověk si uvědomuje úplně jako jiný rozměr života. Mm -hmm. jo? Když přijdou ty děti, samozřejmě všichni víme, co to je za starosti. Jo, které předtím člověk neměl, předtím řešil politiku, řešil, řešil, práci, povolání. Demonstrace. No, demonstrace. Je to tak. No a když přijdou ty děti, tak prostě přichází úplně jiný rozměr z odpovědnosti. Je to pod vidíte, vás no, no tak třeba? je to, je, Určitě je to pod zlobu. Člověk chodí méně na to tango, že ho tančit, <laughs> které se naučil. No, takže, takže, v tomto smyslu to určitě bod zlomuje. Myslím, že to vnímá každý, každý rodič. Hmm. Kolik si má trávíte času s dětma? Tak teď je to samozřejmě je to špatné, že jo? protože jezdím, jezdím s tím petičním stánkem, ale snažím se být vždycky doma večer, abych byl co nejdříve, abych ještě... Čtete jim pohádky? Čtu, čtu, koukáme se, koukáme se ale i na večerničky. Mm -hmm. musím přiznat. Na krtečka? Včera jsme si pro... na krtečka, na krtečka, kluci, ruchu, kluci v zahradě, ne? ano, tak. <laughs> Kluci v Zahradě jsou taky oblíbení, i když to je trošku delší Macha Šebestová, tak aby také moje dcera, protože my nemáme televizi doma, mm -hmm. nemáme televizi, tak aby také viděla to, co jsme viděli, co jsem viděl já nebo nebo moje manželka a, a byli spojeni i s tou naší, i s tou naší kulturou. Mm -hmm. Ale já se snažím, tak abych teď vždycky byl aspoň, abych přišel a byl jsem na koupání, to znamená malýho vzít, takže já mám vždycky na starosti malýho, vykoupu, obleču do pyžama a jdu uspat. Chodíte s kočárkem ještě, vozíte? No jasně, no tak určitě. Takhle, malý už teda už má rok, takže to už není, takže by to, ale samozřejmě v neděli vždycky beru dvě děti, aby žena měla taky klid. No a kdyby, dejme tomu, nevíde kandidatura, zvažoval byste třeba, že byste šel i na Otcovskou, potom, že byste se prohodili? No, ne? řeknu na rovinu, že nevím, jestli bych to dokázal. Mm -hmm. Teď navíc tím, že jsem v Senátu, tak vlastně máme nějaké, mám nějaké omezené období vlastně pracovní mm. a, a asi bych, mohl jít, asi bych mohl jít na půl roku třeba, ale trošku se obávám, že by na mě nejrůznější lidé v tomto smyslu jako útočili, mm. ale... Je to tak, že Vlastně moje žena teďko po roce už začne chodit vždycky na službu večer, na tu záchranku, a já, a já budu hlídat, teda, jo? Uh -huh. nebo prostě, že budu, že budu s dětmi sám doma. Uh -huh. A postupně už bych chtěla za toho zhruba půl roku chodit více do té práce, takže pak převezmu já tu úlohu. Samozřejmě, žena je lékařka a ten pobyt vlastně na té mateřské vždycky jako ty vysokoškolačky, že v tom rozvoji vlastně té kariá, nejen vysokoškolačky, ale vlastně každou ženu, která chce jít, která chce jít do práce, chce rozvíjet, chce se rozvíjet že, i, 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 ve své kariéře, tak to nepochybně, nepochybně brzdí v tomto ohledu. Ale zase, když se najde nějaká rovnováha, tak, tak mezi tím mužem a ženou v tomto ohledu, no tak už už půjde, no. už půjde do práce a, a je to dobře. Když no. naopak třeba se zeptám, jestli něco, co vaše žena vám vytýká, jo, jako určitě vás taky chválí, no. ale mě zajímá, co třeba řekne. No tak já jsem bordelář, takže nechávám, nechávám třeba nůž na, na lince a, a občas jako tak jako pohopený věci, no, takže tohle to nemá ráda, takže mě vždycky, vždycky vynadá a, nebo vyhubuje. A máte doma rozdělené nějaký ty ženský, mužský role, práce, myslím? To asi, nebo děláte? to to asi ne, jako, my to nějak nerozumíme, prostě nějak mm -hmm. přirozeně to prostě mm -hmm. běží. Jo. Ne. Tak je pravda, že já nosím ty těžké tašky, jo, protože samozřejmě na to, mm -hmm. to si nehrajem, že bychom to... Ale musím říct, že třeba žena víc vaří než já, jo, to, to určitě. A, a kdo víc rozmazluje děti? No asi manželka, jo. asi manželka. Tak no. budete přísný táta, teď ještě je brzo? Asi ano, jo. asi ano. Ale, ale vždycky je potřeba trošku soli a pepře, nebo jak se tomu říká? jo, no, ne Tak musíte, cukra, hmm. no, hmm. tak hmm. A jak často objímáte své děti? Často, tak vždycky, když přiběhnou, tak, tak je člověk obejme. Vždycky po ráno, my máme takovou tu chvíli, kdy hmm. ráno Malý a malá, prostě se jeden, nejdřív se probudí e, Tonda, mm. pak se probudí Sofie, no tak přijdou, takže tam se snažíme trávit spolu nějaký čas mm. rá, v ranní posteli, tam no, tak oni různě mm. přelézají a, a to, to, pošťuchují to, to, se. A... To znamená, že děti spí v postýlce, jo. To jste teda dobrý. To to, jako, to zná málo koho, kdo to ustojí, jako že ty děti <laughs> neokupují postel. Tak malá uspí ve svém pokojičku, mm. tam se mi postavilo takové patro, mm. že my máme menší byt takže jsme museli udělat, udělat patro, to jsem stavěl asi měsíc a půl, teda se přiznám, s různými přestávkami. No a Tonda, a Tonda spí normálně v postýlce a ráno teda, když se probudí, no tak, tak, tak jdou, jdou do postele. No. Sny. Je pravda, měřej. že Sofie někdy přijde, ona teď má takovýto období těch, těch nočních snů, nechci říct, jestli jsou to děsi, ale hmm. občas se probudí a, a, a přijde. No. A co uděláte? Buď tam zůstane, anebo ji doprovodím a lehnu si s ní do postýlky, jo, jo. nebo do toho patra, nenecháme že ona tam, je tam Je tam prostor? Ne, hmm. nenecháme. A sny mě zajímají ještě, protože tak minimálně víme, že medicína byl bod zlomu a sen. Jaké sny ještě vidíte před sebou, co byste ještě chtěl? Byl bych rád, kdyby ta naše rodina vždycky byla pohromadě, vydržela by hmm. tak pohromadě, jako drží teď. Jste, ono to není totiž. Já jsem že vaše rodiče se rozvedly, takže pro je, to vás, tak, je to tak, je to tak. Pro vás je to, to tak. silný téma. Je to tak. Takhle ne, že bych to nějak jako úplně prožíval, jo, protože člověk ty věci bere tak, jak jsou. A, a my jsme měli vždycky hezké vztahy mm -hmm. uh, mezi sebou. I když se ta rodina, uh, nebo můj tatínek s maminkou se rozvedli, tak uh, tak já jsem vždycky byl maminky, u tatínka, mm -hmm. jo, takže ty vztahy byly hezké. Ale já vidím kolem sebe, že že uh, ten rodinný život není úplně jako jednoduchý. Jo. Často, se, často se rodiny rozpadají a člověk si uvědomuje, uh, tu hodnotu toho, když jsou ty lidi pohromadě a vlastně celý život drží spolu, to je strašně důležité. A já ten můj sen je, že si můžeme říct, že jsme hezky vychovali děti, že máme mezi sebou hezké vztahy, protože víme, že každé to dítě je jiné, každé to dítě má, má jinou povahu a někdy se může stát že se třeba nepohodnou a, a ani za to nemusíme, nemusí to být třeba naší, naší vinou. To jsou takové věci mezi nebem, mezi nebem a zemí, a, a, nebo mezi zemí a nebem. A to je můj sen, aby to všecko to... Ale může se o to člověk i nějak přičinit. A jak moc velký sen je stát se prezidentem? Je to sen nebo spíš... To nikdy nebyl sání, můj sen. Nebyl to, to, sen. To, to nikdy nebyl. Já, já vlastně jsem k tomu přišel tak trochu jako slepý hmm. houslím, a bylo to díky tomu. Já jsem byl spokojený v tom, co jsem dělal hmm. na lékařské fakultě, učím mediky, hmm. dělal jsem vědecký výzkum, ale, a to už se trošku zase dostáváme k té politice, ale já tam nebudu dlouho, ale začal jsem mít, začal jsem mít obavu o to, jak se vlastně bude vyvíjet situace v naší hmm. zemi. A to mě potom přimělo hmm. k tomu zkusit takovýto hmm. takový to krok, takový jako občanský. Spíš to bylo na začátku jako občanská naštvanost. Občanská naštvanost, uh -huh. povinnost něco dělat, něco změnit. Něco dělat a uh -huh. něco změnit. Co, když to nevíte, po druhý zase máte plán B, nebo Nemám nemáte? B. Necháte to se, Teď se soustředím na to, aby, aby to všechno dobře dopadlo a abych i do té prezidentské volby třeba vnesl nějaké myšlenky, hmm. které by tam třeba jinak nebyly. Hmm. Tou občanskostí a tou nezávislostí. Když se tady, Marko, potkáme za pět let spolu, co mi budete říkat, kde budete? Kde budu? Hmm. No tak já doufám, že vás pozvu nahrát. Mm -hmm. A že takový rozhovor že děláme, takový děláme na hradě a že bude lepší doba než dnes. Mm -hmm. Myslím si, že to je důležité. Prožíváme všichni nějaké těžké období, celá Evropa, naše republika, a já doufám a věřím v to, že za pět let. Za těch pět let, kdy se setkáme, já doufám, že to bude dříve. Už budeme zase v době, která bude mnohem, mnohem lepší, mnohem klidnější a všichni se o to musíme nějakým způsobem přičinit. Marko, děkuji moc za příjemný popovídání. Já jsem ráda, že jsem vás mohla poznat takhle jako člověka. Já vám děkuji za pozvání a ať se vám daří. <laughs> děkuji.